Tak často jsem se díval do tohohle zrcadla. Ani jsem nepozoroval, že stárnu. Ach, lidská hlouposti, mne v zem srazíte přec. Však být se budu, být a být až nakonec. Ach, vše mi berete, můj vavřín i mou růži. Jen berte, jedno přec vždy zůstane tu muži, co sebou odnesu, co večer vrátím Bohu, až s dvorným pozdravem se vznesu nad oblohu, co nemá trliny, ní skvrny, v triumf jistý, navzdor to odnesu.